Ahoj děti, podíváme se na stranu 4. Opakování přímka bod na přímce. Nejdříve se podívám tady na ten úvodní rámeček. Ano, je, bude to o přímce, o malých písmenech, kterými to popisujeme. Tady, no, to je sice hezký rámeček, ale video je video a Tereska nám představí přímku bod na přímce. Tak jdeme na to, co tu máme napsáno. Přímka je nekonečně dlouhá přímá čára. Nekonečně dlouhá. Hm. Přímky popisujeme malými písmeny bez háčků a čárek. Určitě nám to ještě ukáží. Takže přímka k přímá čára, kterou můžeme rozšiřovat. Jak nalevo, tak napravo a nekonečně dlouho, čili je to nekonečně dlouhá přímá čára, ale až když tomu dáme jméno K, tak je to přímka. Toto je přímka K. Budeme pokračovat. Ano, ještě jsme ji roztáhli. Přímka N a poté vyznačený bod A, který leží na přímce N. Aha, takže pozor. Přímka N přímá čára pojmenovaná malým písmenem a poté vyznačený bod A, ano jenom, malou čárkou, který leží na přímce N. Takže ještě dopopsáno, vyznačený bod C a poté narýsovaná přímka M, která prochází bodem C. Takže, aha, tady nejdříve byl bod C, křížek pojmenovaný, čili bod C a potom tímto bodem narýsovali přímku pojmenovanou malé m, která prochází bodem C. Tak a tady to máme všechno a ještě k tomu přidáno, že přímky nemůžeme měřit, protože nemají krajní body. To si můžeme ukázat tady na tom prvním obrázku, na té přímce K. Tu můžeme rozšiřovat libovolně doprava doleva, třeba po celé země kouly a nevím, odkud kam bych ji měřil. Tady odtuď sem, nebo otuď sem, ne, ne. Takže ještě další, přímka N a na ní vyznačený bod A a nebo bod C, kterým prochází přímka M. Takže já jsem se dozvěděl základní informace o přímce a o bodech, které na ní leží.